Od zítřka do neděle mohou přijít na své při závodech Prague Sail Open, při kterých v Praze na Vltavě budou soutěžit společně handicapovaní a zdraví jachtaři. Pozvání do studia přijal ředitel závodu František Bauer. Od zítřka do neděle bude pod pražským Vyšehradem probíhat divácky atraktivní Prague Sail Open. V jachtařském klubu CERE totiž odstartuje druhý ročník Mezinárodního mistrovství České republiky pro zdravé i handicapované jachtaře, kteří budou společně bojovat o titul v match racingu, tedy souboji 1 na 1. 12 závodníků z České republiky, Rakouska a Německa se nejprve utká v prvním kole systémem každý s každým. Podle vzniklého pořadí se pak rozjede play-off, stupně ke zlaté. A závodník na 12. místě se utká o postup s tím na 11. místě. A vítěz pak vyzve na souboj toho, kdo byl 10. A tak dále, až do samotného finále. Vyhrát tedy může i ten, kdo byl po základním kole poslední. A naopak ten, kdo byl v úvodních rozjížďkách nejlepší, může spadnout nejhůře na druhé místo. Spravedlivý systém zaručuje, že si nikdo nepohorší o víc než jednu příčku. První rozjížďky jsou v plánu už zítra od 10:30 dopoledne. Vítěz by měl být znám neděli zhruba v 5 hodin odpoledne. Samozřejmě ale záleží na tom, jestli bude závodníkům foukat dobrý vítr. Ředitel regaty Prague Sail Open František Bauer je spolu se mnou ve studiu. Dobrý den. Dobrý den. Druhý ročník této regaty startuje vlastně už zítra v Praze, potrvá do neděle. Je v něčem tahle ta regata výjimečná, neobvyklá? Ano, tato regata je výjimečná hlavně v tom, že společně proti sobě závodí jak zdraví, tak handicapovaní sportovci. Smysl té regaty byl, aby se ukázalo, že jachting nejenom, že umožňuje vozíčkářům nebo i jinak tělesně postiženým a handicapovaným sportovcům jezdit úspěšně na vodě, ale také má za cíl ukázat, že na plachetnicích a v jachtingu se opravdu velmi dobře daří smazávat rozdíly mezi handicapovanými sportovci a lidmi bez postižení. To, že se tato regata koná na řece ve městě, tedy až tak neobvyklé není? Až tak neobvyklé to není, je to druh regaty, druh jachtingu, který se právě extrémně hodí do měst a na řeku, na místa, která nejsou příliš daleko od břehu, protože jsou to divácky atraktivní závody a regaty. A skoro bych řekl, že je lepší ten match raceový jachting jezdit právě ve městech, než na moři na otevřené vodě. Jak jste na tuhletu myšlenku vůbec přišli? Jak vás to napadlo? Ta myšlenka byla v celku, respektive vše mělo svůj vývoj. My jsme s tím vozíčkářským jachtingem začali zhruba před 3 lety a tím, jak se podařilo stabilizovat flotilu našich závodníků, respektive lidí, kteří na tom trénují, tak jsme pro ně začali vymýšlet i závody, aby se zdokonalovaly nejenom při tréninku, ale při závodech. Čili kromě účastech na zahraničních závodech jsme právě také si řekli, bylo by fajn udělat regatu v Čechách, v Praze, něco, co tu ještě nebylo, co by dobře spojovalo právě atraktivitu Prahy jako takové a zároveň jachting, ukazovalo, jak se dají smazávat rozdíly a tato regata, tento match race, protože máme s pořádáním match raceových a podobných regat bohaté zkušenosti, tak v podstatě byla logická volba, abychom rozšířili mládežnický, dospělácký, závodní, team raceový a match racingový jachting v Praze také o handicapovaný jachting. Zkuste trošku přiblížit, jaké podmínky vlastně mají ti handicapovaní i nehandicapovaní závodníci. Nejsou vlastně ti handicapovaní znevýhodněni trošku? Jsou tam nějaké přepočty? Nebo jak to funguje vůbec? Ty lodě, na kterých se jezdí, jsou to lodě 2,4, tak jsou upraveny tak, aby se na nich dalo jezdit jak vozíčkáři, tak nevozíčkáři nebo nehandicapovaní jachtaři. Ovládání těch lodí je natolik jednoduché a intuitivní, že ty rozdíly mezi vozíčkáři a zdravými sportovci de facto neexistují. Navíc specifický jachting, který v Praze je, tak víc než na jaksi rychlosti ovládání a manévrování lodě, tak záleží na jachtařských schopnostech, které daleko víc převažují ty drobné jaksi rychlostní handicapy v manévrování, které mohou samozřejmě být, pokud někdo ovládá loď pouze jednou rukou, tak je to určité zpomalení na manévrech, než když někdo používá i nohy, i ruce. Zúčastní se 12 startujících, to znamená, je to v jistém smyslu omezení startovního pole. Proč je to tak?
Ten počet 12 závodníků je proto, aby se stihl odjet celý formát toho závodu. Je to o tom, že, jak už bylo řečeno v drobné upoutávce, takže napřed proti sobě závodí každý s každým a potom se jde do play-off a je to spoustu rozjížděk, je to okolo 70 rozjížděk, které se musí zvládnout za všechny ty 3 dny. A proto je to omezeno na těch 12 závodníků, aby opravdu každý měl dostatek prostoru a času předvést kvalitní výkony. Jakým způsobem nebo odkud kam se vlastně na té Vltavě jezdí? My to trošku vidíme z těch záběrů, které jsou k dispozici. My se snažíme v rámci toho, aby to bylo co nejvíc divácky atraktivní, tak se snažíme okruh, respektive tu trať, kde se závodí, držet před klubem, kde je i vlastně hlavní zázemí pro fanoušky a moderátor a všechno okolo, to zázemí závodu, tak držíme právě přímo před klubem, takže diváci, trenéři i ostatní závodníci mají možnost zhruba ve 20metrové vzdálenosti sledovat ty souboje, je to v podstatě na dotek a ten prostor, který je potřeba pro tyto závody je, řekněme, čtverec 200 na 200 metrů, takže velmi malá plocha. Takže si téměř mohou na závodníky sáhnout samozřejmě obrazně. Je to přesně tak, jak říkáte. Je to i s vysvětlováním od komentátora, který se snaží přiblížit to, co se děje na vodě a vysvětlovat vlastně nezasvěceným divákům, tak vy vyloženě jste u toho, takže se můžete dotknout toho a jste v dění toho závodění, což je taky příjemné. Ty závody jsou 3denní, to už jsme říkali, od pátku do neděle tady v Praze. Co je nejnáročnější pro závodníky, jak vlastně třeba ten jeden den ty rozjížďky trvají, a co je nejnáročnější pro vás, jako pro organizátory? Řekl bych, že pro závodníky nejvíc náročné je střídání na těch plachetnicích. Obzvlášť pro ty více postižené, například pro vozíčkáře, tak přesunutí z lodě na břeh a naopak zabere nějaký čas a je to vždy ty přesuny jsou takové, musí se dělat pomalu, aby se nic nestalo, tak to bych řekl, že je nejnáročnější část pro ty závodníky. Samotné závodění je náročné pro závodníky hlavně psychicky, víc než fyzicky, protože na Vltavě příliš mnoho nefouká, ale match-raceový jachting je hodně o taktice, hodně o přemýšlení, jak povedete svou loď, kudy povedete, jak zaútočíte na soupeře a víc je zapojená hlava, než ten jaksi fyzický jachting. No a pro nás jako pro pořadatele, tak pro nás řekl bych, že je to, tam nevidím nějaká zvláštní úskalí, všichni jak v rámci Prahy, tak fungují dobře koordinace, co se týče povolování závodu, tak je fajn. Je velmi důležitá a zásadní podpora od hlavního města, kterou tyto závody mají, což je pro nás taky velmi důležité a je to bezvadné, ale jinak je to v podstatě jako jakýkoliv jiný závod, protože zrovna tam je to závod i pro vozíčkáře a pro handicapované, tak z hlediska organizace nemění nějak zásadně pravidla. Já se na to ptám, protože mě zaujalo právě, jak jste říkal, že pro vás je vlastně nejtěžší ta manipulace s těmi jachtami, protože zkuste konec konců popsat, jak taková jachta vlastně vypadá. Plachetnice 2,4 je plachetnice, která je zhruba 4 metry dlouhá, je extrémně úzká a má kýl. Ten kýl je vlastně takové závaží, taková ploutev, která směřuje pod hladinu lodě a je tam k tomu, aby se ty lodě nemohly převrátit. V lodi sedí závodníci podobně jako ve formuli, jste tam relativně pohodlně opření, nohy máte dopředu a buď nohama můžete ovládat pedál a manévrování, nebo máte před sebou takovou speciální páku, kterou se dá zatáčet. A jakmile jste v lodi, tak už je všechno v pořádku. Ale dát loď na vodu, vyndat jí z vody, udržovat jí, tak to už jisté komplikace nese, to máte pravdu. Je to především proto, že loď je zhruba 300 kg těžká, takže se nedá vyndat jen tak rukou, ale musí se používat naviják nebo jeřáb, nandavání, navlek, z vozíku, všechno toto trvá násobněkrát déle než u normálních plachetnic. Na druhou stranu ty lodě, když už se dají na vodu, tak už fungují stejně rychle to ostrojování a manévrování s tou lodí, jakmile je na vodě, tak už je v podstatě stejné jako s malými klasickými plachetnicemi. Jestli byste ještě něco mohl říct k tomu startovnímu poli, vlastně při tom prvním ročníku dokonce jeden handicapovaný jachtař, závodník se dostal na stupně vítězů, byl to Dan Bína, paralympionik. Jak to vypadá letos s účastí?
Letos je účast taky špičková. Jsme rádi, že dorazil celý, nebo téměř celý rakouský reprezentační tým, což je velmi dobrá zpráva. Máme zároveň i německého závodníka. Bohužel na poslední chvíli se nám odhlásil americký závodník kvůli nějakým starostem, ale celkově ta spolupráce mezi Českém, Německém, Rakouskem na poli toho handicapovaného jachtingu je velmi solidní a stejně tak jako my můžeme u nás přivítat teďko závodníky, kteří je tam mezi nimi několik účastníků aktuálního mistrovství světa, které proběhlo před měsícem v Kielu, tak jsou tam zároveň účastníci našich závodů nebo našich tréninků, zároveň tam máme tam závodníka, kterému je teprve 18 let a ten tedy není handicapovaný a získal 3. místo na mistrovství světa ve zdravé kategorii, takže je to velmi zajímavý mix, muži, ženy, mladí, starší a nedá se říct, kdo z nich vyhraje, protože všichni opravdu mají stejné šance na té lodi. Ještě ten matchraceový vlastně formát této regaty je běžný ve světě? Match race je velmi běžná forma jachtingu. Nejslavnější závody, které se jezdí, a je to také match race, tak je americký pohár nebo pohár Ameriky. A to je soutěž, která je v jachtingu absolutně nedosažitelná. Každý Čech a každý jachtař na světě by se chtěl účastnit tohohle závodu. A Prague Sail Open je stejná forma toho jachtingu. Akorát je to na jiných lodích, je to na řece, není to na moři třeba a je to něco, co je ve světě zcela běžné. Co se týče match racingu na těchto lodích a kombinace zdravých a handicapovaných sportovců, to už tak běžné není a nevím vůbec, jestli něco takového podobného existuje po světě, jako je tato regata a její význam. Tak a poslední věc, vlastně kdy vaše unikátní regata začíná, respektive jak jsou ty časy, kdy se diváci vlastně mohou přijít podívat? Zahájení máme zítra v 9:30 v jachtklubu Cere a závody pokračují až do neděle, do odpoledne, kde bychom měli vědět, kdo nakonec vyhraje a bude následovat slavnostní zakončení. Ta návštěva a sledování vůbec toho závodu, tak se dá, řekněme říci, od 10 do 5 od pátku do neděle. Když kdokoliv přijde, rádi ho uvidíme, tak určitě neprohloupí. Nejlépe se to dá sledovat samozřejmě přímo ze břehu z areálu klubu, kde je i moderátor, možnost občerstvení a jaksi setkání s těmi závodníky samotnými. Děkuji, že jste přišel k nám do studia a přeju, ať vám fouká přiměřeně. Ani moc, ani málo. Taky děkuji. Díky. Vážení diváci, vám taky děkuji za pozornost a dál sledujte program ČT Sport.